Nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Richard Krajčo. Důvod, proč dnes Richard Krajčo k nám zavítal, je, že brzy bude mít premiéru film Pes Gump, ale on se to teď jmenuje jinak, ne? Gump jsme dvojka. Gump 2. No ale ano. Není to brzy, bude to až v březnu. No v březnu, no, to je za chvíli. Ale už se to chystá, už je to natočený, už se to připravuje. A my máme současně tady jako hosta Gumpa, originál psa, který ho prosím, aby ho někdo přivedl, ale upozorňuji vás, že Gump je trošku nervní. Takže vy v první řadě, když tak jako... Já pro něho asi... Jo, vy tam, Richarde, dojdete, budete tak hodné, jo. Dojdu. On totiž asi... je jako takovej malinko nesnášenlivý a tohle mám tady připravený, to jsou buď nějaký piškoty nebo tablety na uklidnění, to nevím. Ale když se ještě uvědomím, že pes není dobrý na ty seznamovací fotky, tak možná je z toho na nervy on. Ale to je originál Pes Gump, který... Tak to je Gump, no. My prosím vás nemůžeme ani hrát kvůli Gumpovi, protože on by asi zešíl, kdyby kapela hrála. Tak jenom, abyste to pochopili. No, jistě. No. Výborný nápad. Vy jste mu stříhal drápky dneska? Ne? Nestříhal? Ne, že tady kanapíčko možná bude na cucky. Ale takhle vypadá dobře. Takhle, ne? Jo, takhle jo. On ale... je vždycky prvních 20 minut, jako vypadá vždycky dobře. Prvních 20 minut. Jo, on je vlastně takový jako profesionální herec. Jo. V podstatě on má ten výkon první půl hodinku a pak už to dol. A to bychom prostě tady mohli stihnout. Ale my se tady můžeme podívat na ukázku z toho filmu, kde jako Gump hraje. Ale ono většinou ty filmový psi, no. Ukažte. Hele, otoč se. Asi se styděl ukázat přede mnou nahatej, protože když z té vody vylezl, tak se schoval za strom, aby ho neviděl a sundal si tam mokrý trenírky, aby si nenamočil kalhoty. Ten strom byl ale docela hubenej, tak se mu kousek zadku přece jen viděl. No, tak tady je vidět, že Gump dokonce mluví teda. No. Jo, ale ty filmoví psi bývají většinou takový, že vlastně jsou takový krotký a všechno možný se snou, tak on je nějaká výrazná osobnost psí v tomhle ohledu. On je zase krásný. Je, to je, ale nebyly s tím trošku problémy při natáčení? No je pravda, že já jsem byl asi jediný, koho nepokousal, takže... Jo. Ale rád nějak jsme... slyším, no. Ale nějak jsme se spolu zžili a jako musím říct, že nám dvěma to docela šlo. Jo, a teď působí vedle vás velmi spokojeně. Jsem říkal, že mě má rád. Jo. No. No tak ono to nějakou dobu taky bylo, co jste spolu byli, že jo? Tak zhruba měsíc jsme spolu strávili, no. No a měli jste tam nějaký náročnější scény, jako? No zvláštní na tom filmu vlastně je, že to takový improvizovaný, takové improvizované pásmo. Jo. Vlastně je to něco jako honíme kamerou Gumpa, no. Něco snad zachytíme. Jo. A ty tam něco říkej. Jo, ty do toho něco, podle situace. No, ale ne, samozřejmě ono to má strukturu a jak Gump je opravdu, má za sebou ten příběh toho psa z útulku, to vám musím říct, že oproti jedničce je opravdu jako zlatý. Jo. Že tam se jakoby bál víc a tady, když už člověka už ho poznal, tak už to bylo tak už to šlo. Takže v trojce už to bude úplně krotkej. Úplně, to už půjde. Nepřítel. Jinak, prosím vás, Richard, já jsem koukal, vy se taky připravujete na Stardance, že jo? Ano, jako vaše žena. No ne, tady všichni, tady všichni dělají Stardance, jenom já ne. No tak teď jste si o to řekl. No ne, já kdekoliv jsem, tak všichni nacvičuju, ale já jsem koukal, že vy to nacvičujete v Dubaji, že jste tam vzal tu partnerku, že jo? No na chvilku jenom, na chvilku. Já jsem slíbil dovolenou rodinou, kterou jsem prostě nemohl zrušit. No to chápu. Takže Karin říkala, že ji radši vezmem sebou, než abychom to rušili, tak jsme ji no, tam vzali. No to chápu. A tak to pro ní bylo příjemný, ne? Že se trošku ohřála. No to určitě. Ale my jsme plně cvičili. Ono se to dalo zkombinovat, protože žena začala psát novou knihu, takže ona vždycky dopoledne psala, my jsme trénovali a pak jsme měli zábavu. Jo. A prosím vás, tak vy taky trénujete, tak oni, velká část z těch lidí, jsem si všimnul, trénují dost urputně teda.
Já pak znám ještě jiný, já to sleduju samozřejmě, tak já znám ještě jiný dvojice a oni jako tomu dají dost času a jak si námahy, vy taky, tak ono to vyžaduje, ne? Tak oni to vyžadují ti taneční partneři spíš. No ale on ten tanec to taky vyžaduje, to že taky, no, se nedá improvizovat jako, no dále je to nouze. Já musím říct, že mě to trošku zaskočilo, že já měl prvních 14 dní takového jako nadšení, jo. Že prostě jsem to vzal, že to bude prýma a tak. Pak jsem měl asi měsíc depresi brutální. Že jsem to vzal. A že budu muset cvičit. No, protože vlastně jsem zjistil, že moje hlava nějak jakoby nespolupracuje s tím tělem. Aha. Jo, že to, co mi říká ta taneční partnerka, tak hlava chápe, ale tělo nechce dělat. Tělo to nedělá. Ne, vůbec. Jo. No, a, ale teďka musím říct, že máme 14 dní do začátku. A že už je to jako dobrý, že už jo. Se těším a už je mi to jedno, jak to bude vypadat. Ano, to už je tak jako odpracovaný, že člověk jo. S tím chce jít. Že? Jo, už chce, je to fajn. A v čem jste dobrý? Co myslíte? V těch pomalých věcech nebo v latině nebo v čem? Takovým mým favoritem, neřekl bych jako tanečně, ale herecky, je tango. Tango. Jo, že tam to můžete spíš zahrát, než zatančit. Že? Jo, to je pravda, tam ten výraz. Tak... Jo, tak tam je ten výraz. Čača, no, tak já mám štěstí, že po čače jako asi nevypadnu, protože to je první kolo. Tam vlastně první kolo je seznamovací a pak teprve se padá, že? Takže to snad přežiju, nebo to asi přežiju. To je těžký tanec, to je rychlý, zadek sem, tam, tu, nohy, všu. Tak prostě... Tak pro mě by to nebyl problém, ale... To samozřejmě, jako, když to ode mě nikdo nechce, já se nebudu předvádět, že? No, ale jak to u vás probíhá doma? Jako viděl jste už něco, ne? Nebo co Ivanka třeba večer? Tak ptáte se na citlivou oblast, podívejte se, noviny, noviny píšou mezi Chýlkovou a Tománkem, to jiskří. A takže já už jí říkám, jdeš jiskřit? A neboj, neboj. Vlastně to je jako, když žijete s prskavkou teda. No, ale s ohledem na inteligenci těch novinářů to neberu tak dramaticky. Je. Tak občas se doma zastaví, což mě stačí. No, ale tak... A ona... trénujou dvojfázově, nebo? Trénujou, no, ale tam je ještě jiná věc, já nevím, jak to máte vy, ale já jsem zjistil, že jsem tady dal... No, jak jste začal mluvit o Ivance, tak jsem hned znervóznil. Oni všechny, nebo ohromné množství žen miluje tanec. Ne, tak Ivanka to taky má takhle ráda. Miluje tanec jako... Ale já jsem si ho taky zamiloval, to nejsem no. žena. No, a já mám ještě jednoho tam přítele, muže, a no. ten taky říká, mě to hrozně baví taky. Jo, je to fajn. A on je tam krásný to taky, že to je nějak s tou hudbou a má to takovou noblesu a je to vedovou, že jo. Má to prostě kouzlo, no. Když vlastně koukáte na ty tanečníky, tak vlastně to je opravdu, to je božský pohyb, když oni to umí. Když to umí. Vy si připadáte jako kopyto furt, ale oni to umí nádherně. Nádherně, no. Ono je to skoro až k neuvěření. Mm. A do toho jsem koukal i BBC, která to vymyslela, tak říkají, že to je vlastně pořad, který nemá obdoby. V tom, jak ho lidi milujou. Mm. To se začal věnovat tomu psovi, jo? Tak... On mě začal... To bavilo, no. No. Nebo on něco říkám, ale... On mě začal olizovat, tak my jsme tady navázali prostě takové no, tak partnerství. Tak s ním jste pořád, jako já se s váma zase tak často nevidím. 3,5 roku jsme se neviděli. No vidíte, 3,5 roku, ale tak tohle mě tak zajímalo. A jinak se samozřejmě, to jste si musel připravit čas jako Ivanka taky, že jo, všichni. No já mám to štěstí, protože... oni mi to řekli před 2 lety už. Mm-hmm. Takže já jsem si opravdu jako vyčlenil na to ten čas, kapela dostala volno. No, to ono to je času, že se skoro nic jiného nedá si, no. Skoro nic. No. No, já to vidím doma, no. Ale, no tak až vám to skončí, tak se zase budete věnovat svýmu. Přesně. Kapela. Kapela, více divadlo zase. Divadlo. Děti, žena. A hned jste začal mít takový unavený hlas, ale. Děti, žena. Takhle pane, klasik. Víte, to je krát. Může děti, žena. Taková ta klasika, no. No, ale prosím vás, Gump je hodnej celou dobu. Je, tak, je, no. Hodnej. Jako ti muzikanti mu jsou podezřelí. Ne, ale tak oni taky samozřejmě nehrajou kvůli tomu, aby se ho nevyrušil. Ale my potom musíme Gumpa zase odvíst, to víte. Já ho odvedu, nebo... Jo, vy ho odvedete. Jo, jo. Tak budete tak hodnej, když ho teď odvedete, já vás pak odhlásím. Dobře. Jo, když budete tak laskav. Tak.
Gambiku, pojď. To jsme tady nikdy pro lidi tady, tolik tady neudělali, co pro toho psa. Tak, šikovně. Tak. Nemáte takový ten váleček? Cože máte? Jestli nemáte ten váleček tady takový, nemáte asi. Jo, to je na chlupy jako. Na chlupy. A to je všechno? No to bude. A tohle jste měl pro něho tady připravené? Tohle jsem měl. Nebo tady máte to u jména Odvárka? No tak to je na začátku. Já tady mám jenom jména, protože já, když řeknu jméno, tak mám to nejtěžší za sebou. Ale tohle, protože Gump má pověst neurotického psa, no tak ano. Tohle tady je všechno nachystané pro to, aby tady nevyváděl. Já vám tady přidám ještě, mám taky ještě. No. Taky jsem měl trošku. Vy tady, ale takhle to vypadá jako fáma, když jsem ho tady viděl vedle vás. Jako on na někoho vyloženě šel? No Štěpán Kozub třeba by vám mohl vyprávět. Prosím vám. A jako ho rafnul, jo? Jo. A co dělal Kozub? Nebyl jediný, já nevím, nelíbil se mu. Nelíbil. To mi to Ostravák, rozumíte? Jako možná já právě proto. No to nevím. My jsme spolu vycházeli. Nemu totiž někdy stačí pohyb, nějaká prudká věc, kdy se lekne. No takže Zvukař, Pagáčová, Kozub, jo? Jo. Ta partička prostě, no, Plotková ono v prvním díle. Jo, jo, takže jo. On vždycky, když se leknul, tak jako, a on kousnul Kozuba trošku, jo? Trošku, no. Tak kam ho kousnul? Já to přesně nevím. Ne? To vlastně ještě. No ne, tak abyste to neviděl, oni vám to vyprávěli jako. My jsme točili totiž takovou bitku vlastně, on mě bránil. Aha, no tak vlastně to chápu. Toho, no, tak to bylo v rámci herecké akce. V podstatě ale ano, no. No, ale ještě pan už potom s tím nechtěl. No tak to se neděje, to se nedá říct, že jako napadá lidi, tak on hrál v podstatě v plný. On byl v podstatě jako ano, profesionální. A ještě vás chránil, protože na vás je nejvíc zvyklej. No. A vy sám máte psa? Tři. Vy máte tři psy. No já právě. Vy jste na statku někde, že jo? No to, tam je nemáme, my je máme teda v Praze všechny ty. Na statku, tam je přestěhujeme, až tam budeme žít definitivně. Ale ano. Když jste mluvil tady o té seznamce, tak jsem si říkal, že by jsem měl naději. Že byste měl? Měl, no. Máte některý máme dobrý kočku, zvířata. Kočka je základ. První místo. Já teď. Teďka druhé místo, to byly ti plazy. Ano. Já mám 10 želv. Máte 10 želv? 10 želv. Nevím, jak je na tom želva, oni tam psali hlavně hady, jako. Jo, no tak ale je to aby plas. Aby se neukázalo, no je, ale znáte to, není plas jako plas. Tak, tak hlavičku bych jenom vyfotil. No. No můžete to zkusit a podle odezvy, no, tak když tak želvu vyhodíte. No. Koně máme. Koně máte. Koně máme, takže to první tři místa. Víte, co mě zaujalo na té seznamce? Tam se ukázalo, že ona má vlastně stejný parametry, že na to může být návyk jako na gambling. Mm-hmm. Že vy si vybíráte, někoho si vyberete, on se vám ozve, domluvíte si schůzku a vy si za chvíli řeknete, no ale třeba tam je někdo ještě hezčí nebo jako lepší. Lepší zvířátko. No a vlastně samostatnou zábavou se stává to ustaviční seznamování. To hledání. To hledání. No tak taková je doba, no. Oni tak zvláštně komunikují ti mladí lidi vlastně, že oni říkají, když zvednou telefon, ahoj, jak se máš, co děláš, co je? Co chceš? To říkají vám, mě říkají dobrý den. Říkají, je, krajčo zase, co je? To mě nenapadlo. No. Teď jste mě tady zklamal jako s tou seznamkou. Ne, tak si dejte anonymní číslo, on se to zlepší. No ne, já slyším ty děti, že takhle prostě mluví všechny jako. No tak je to jiný příběh, tak oni v tom vyrostli a už se to odehrává jinak a oni mají i trošku jinou řeč, mají hodně těch anglických výrazů. Mají. Dneska takhle i hodně zpívá, že hodně těch mladých kluků zpívá v kombinaci toho českého anglického jazyka. Ta čeština je tak krásná a má takový výrazy, který v angličtině nenajdete. To je pravda, ale já vlastně, když jsem nad tím přemýšlel, já jsem taky chtěl svým dětem občas tohle říct. No. Ale pak jsem si říkal, že se vlastně budu chovat jako takový ten starý dědek. Já vím, to já jsem si říkal taky. Takový ten zapšklý prostě. Že nesmíte někdy říct já v tvých letech. Přesně. No pak jsem to křičel i z okna, no. Ale takhle ono to vydržíte 20 let třeba, ale pak už ne, že jo. Ale je to pravda, to si člověk říká, nebudu jako ty paprikové, co jsem je nesnášel. No. Nebo když nám říkali, proč máme dlouhý vlasy, jak jsme to oblečený a takový. Tak. Vy jste měl dlouhý vlasy? No bodej. On dělá jako, že to není asi, jak měl vlasy semhle. A mám na to dokumentaci, dokonce i filmovou, to já neměl paruky, vlastně to byly pravdu, moje. Já se vás pamatuju.
to lidi nevěděli, co to je, co byla ta hříva, když šla někde, tak... To jste byl vy. To jsem byl já, že jo. A já měl vlasy, to byla nádhera, ale pak už mě nebavili taky. No. A já na tom nelpěl nikdy, na vlasech. No. A vy budete mít vlasy asi dlouho, že jo? No nevím, ale taky na nich nelpím. Taky ne, ne. Jako když to přijde, tak... Já měl i drdol dlouho, teda ten vohon takový podnikatelský, to bylo v 90. Jako, že tady už není nic a už to jenom tady? Ne, pak jsem zjistil, že to asi 6 vlasů v gumičce, tak jsem... jsem si řekl, že to je jako zbytečný. Pak mě to furt lezlo do ksichtu. No a pak jsem zjistil, že když si ho sundám, že mi do ksichtu nic neleze. Já jsem tady měl také 2 vlasy a přesto jsem dobře viděl, že jo. No, ale nejdřív jsem huňáče musel vzadu svázat. Ono to pak jde rychle, jako, ne. Ale nemám, jsou chlapi, co z toho mají trauma, to já nemám. Jo, to já bych taky neměl. Taky ne, že ne, ne. Ne. A naopak, ono se říká, že plešatý je někdy sexy, to je jenom pro určitý druh. Pojďte se, Bruce Willis. Bruce Willis, no. No tak, Richarde, budeme vám držet palce. Já jsem se díval na kurzy, víte, že jste první? Ne, já se na to vůbec nedívám. Já jo, no. No, co se díval kolik? A Ivanka? To je tak uprostřed, no. Tak já jsem to chtěl domluvit s nějakýma hackerama, že se tady budeme snažit, ale když se to dá zařídit, a to nejde. Ale ty kurzy, to nic neznamená. To znamená? Jo. No já na kurzy dám vždycky před volbama, nebo to sleduju jenom kurzy. No ty v tom mají peníze, ty se o to starají pořádně. A studujou to dobře, protože oni jinak vhodně přijdou. Kurzy jsou důležitý. Já když koukám jen na ty kurzy, ty fotbalové kurzy, no. To vůbec nevychází. Ne. Ne. Ale já mám vždycky takový koncept, že bych třeba vsadil na vás, kdyby Ivanka nedopadla, tak na vás bych viděl prachy třeba aspoň. A že bychom si tím kompenzovali, jak si toto. Ale Ivanka se drží tak někde uprostřed těch kurzech, myslím, že ji podceňujou. No. Já taky právě myslím. No, ale oni ty kurzy jsou zhruba asi jenom 3. Co 3? No ty první 2, 3 mají víc, pak jsou ty uprostřed a pak jsou ty dole, ty mají jako mít. A ono, když se na tom parketu ukáže, jak to jiskří, tak to půjde. No takhle, jde o to, aby to nebyla Ivančina výhra s mojí velkou prohrou. Richard Krajčo.